začátku Kiss Party chodilo 200, 300, 400 lidí a my to brali vždycky s pokorou. My jsme ani nedoufali, že jednou to dopadne tak, že budou chodit tisíce a pořád dokola. Takže velký díky posíláme všem, co nám drží palce a také nás podporují. Když jste tady nebyli, tak si ten příští rok, protože nepaří s náma, paří proti nám!